skončí hrát tou nekrolitu. Ne. Fakt, ne, nebudu hrát nekrolitu na Finse. Jako on je podle mě docela dobrý jako carry, ale... They get the ban now. No jo, ban invoker. No, hezky ban. Accept the ban. Restek pap. Ano. Mimochodem, co to bylo za finka kurýra? They're big. To byla, to je lištička? No to byl fenek, to je fenek liška ušatá, má na pouštích doupat, ale... What does the fuck say? To bylo z bedny, to byl nějaký ten... Bedna plná fenku? Rare. Akorát on mění barvu, když hraje za Radianty, tak je bílý, když hraje za Diet, tak je černá lištička. Je to fenek, kurva. Do prdele menadere. Do prdele menadere? To nebo skrýt paruku. To srdce paruku. A běž, pojď se navízet. Běž se kurvovat. No, tam jsou dvě, jak to vidíš s tím, jak to vidíš s tím terorem? Cože? Jak to vidíš s tím terorem? Nějaká, mám to spady rovnou. Tak nějak zbyl. Ale... To bude mám byla pikle, no. Reserve time. Takže tam potom, akorát bych proti němu nerad hrál, teď končím. Budu hrát terora, tyjo. Vždycky proti němu můžeš vzít Embra, myslím, že vám ty ilusky prokrojí, že jo? Asi jo. Nebo aspoň já jsem překvapený, že proti němu nehraje. Oni teďka dostali nerf na ty ilusky, jo. Dostávají víc damage, no. Pořád je to tak právě. Ale stejně si to... Hlavně stejně damage dávají, to docela stačí, mi přijde. Hlavně v tom morfu to dává hrozný, hrozný kotel. Já bych chtěl hrát tyhle toho Eldritana, ale... To bude totální fail, Safira. A nebo mi je toho Ogra. Ne, to bylo ještě horší. Ne, Ogra ne. Na to se dohodli, že ne. Ty sere. A Ogra nadávat, že to... Oni tyhle nejsou tolik agresivní, takže to Eldra bude hrát teďka líp. Promluvíme si o tom, že budeš mít jenom jeden bod ve statech a nebudeš mít Aghanim? They're banned. Stav teď Aghanim nemusí mít, tam to bylo kvůli jejich piku. Teďka je to třeba dobrá hra na pipu a maximálně jeden bod v kontrolním skillu, jestli ho chceš na nějaký přerušení no, nebo na nějaký... Já si taky myslím, že jsi na osmíčce v klidu mohl mít vymaxovanou auru a spirita. No, ale dva body jsou prostě shit, chceš co nejvíc bodů v aure a co nejvíc bodů v tom. Hey. Tak klidně opravdu i počkej s tím účkem, že jo, to je prostě ty... Můžeš počkat i s účkem, i se stonem, podle mě to všechno validní. Ale jestli ty věci chceš, tak se dej, ale... Ty oni jdou nějaký skurvený deadball, nebo nějaký jaký ty vole. UP, strat. Enigmu s Darkseerem, do. 10 seconds to go. They get the ban now. Ten Terror Blade tam furt je mimochodem. Už ne. Kappa Blade. Tak asi Sand Kinga k tomu, to bude ok. They're big. No, a Kerryčko? Du. A teď potřebujeme Kerryho a Midera, no. Je to ta písnička, kterou jsem si právě pustil. Zase můžeme mít Spectru, jo, podle mě můžeme tak klidně toho. Táčko. Jo, vidíme, co pěkné. Magina by mohl kapat na nějakou Reserve time. Taky kunka třeba, co? Women and children. Vytáhneš hodinu, který ho nikdo nehraje, tyhle. Kunka hraje na basu. Že ne, ty nehraješ kunku? Já hrávám kunku občas. Na basu, hrát kunku. A ty toho kunku chceš, ale kunku chceš hrát ten, protože oni mají Tidehuntera, viď? No. Tematicky. RP pikování. RP kunka! Dobře, Spectra, takže nebudu hrát agro. Spectra, co si tam zalije, tak to je dost na piče. On nebude hrát agresivně.
Takže myslím, že můžem naformit Sandkinga a dám asi tak, co by Spectre mohlo vypnout, nebo co by si Spectre představil jako dobré fronty. A kdybychom to chtěli ukončit dřív, tak klidně můžeme hrát Lika, ne? Reserve time. A kdybychom to chtěli hrát na deal, tak asi to PAčko, no. My to nechceme hrát dlouho. Nebo takhle, kdyby se to mělo protáhnout z nějakého důvodu, tak asi PAčko je lepší volba možná. Asi jo. Nevím, no, Anti-Mage, taky bude free linka. Co to ještě? To necháme, já se si vezmu. They're big. A 3 minus ahoj, taky můžeme mít Slardara, ale nevím, čím to push na to. Asi Lykana nebo... Slardara nevím, to je takový... Slardara je ostrej, ale s ním by byl problém. No, jedině ten parka by musela pushovat ze Zolátora, no. Ten Slardara na to ani jde. Já myslím, okay. Že takhle máme dost minus armoru prostě. 10 seconds to go. Jo, jako. 5 seconds. Budeš jde s tím TAčkem? Reserve time. Máme tam hodně kurevský minus armor. Když by hráli něco ještě o trochu víc papírovějšího, nebo kdyby měli ještě jednoho papírového supporta, tak teoreticky Morphling. Morph je fajn, to se mi líbí. Já nevím, no. Doufám, že nepiknou Razora teda. Ale... Tak pak ban. Já nevím, to. Zabrává, no. Kdybychom chtěli snowballovat, tak Slark. A to bys chtěli jenom aggro try? No, asi ne, určitě ne. Co jsem s Kingem nechci chodit aggro try asi. To je takový levicový. Stejně jako stolní tenis a vepřový kuřecí řízek. Kuřecí řízek. A teda nějaký blubal. Takže oni chcou supporta teďka, jo. Takže... A ještě to může být support Zeus. Ale tohle bude spíš nějaký global strat, takže... Apparition? Apparition nebo Nature's? Perfecto. Nature's se taky hrál, jakoby supporta, to je takový těžko říct, ale... Ten Apparition by asi bolel víc než Nature's. To byl můj velký new. Global strat může bolet, no. Takže já jedu rovnou pojpu s tím. 10 seconds to go. No takže, ale jestli to budou mít... 5 seconds. Značil jsem, tak bychom asi chtěli jít agrotrénku nějakou. Reserve time. Aby to nedostali zadarmo, fakt ona Spectre dala a nečil se vlastně ještě. Kdybychom šli agro, tak bychom možná mohli jít Razora. Jo, Razor by byl možná dobré, no. Jo, podle mě Razor je OK v tomhle piku. 10 seconds to go. Jako, jestli si piknou... No, ale tak teďka už... Já to napíču, že pikujem první, jo. Proč? Ale Razor je podle mě OK, podle mě můžem vzít. Tak on ten Razor bude dobrý, ať na def nebo na aggro try, ne? No, jako jo, ale... They're big. Ale zase musíme být potom teda dost aktivní, aby jsme tu spektru nenechali, no. No, já bych to šel klidně agro. Může Sand King, nevím, no. No, tak naberu levely po stěku. Musí odležit nějaký tvoje farmy, nebo jako, no. A vy si zase můžete na spodní lineu koupit smoke a vinkovat toho Zeusa na midu. A nebo... Agro try je teda trailinka na dlouhý? Ano. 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 A oni dám nějakého házeče šipu, nebo co to je? A nějaký roamer, ne? A ten pastor neházel zase takové úplně špatný arrowy. Co? Že? Že ten borec neházel špatný arrowy, já jsem se ani jednoho lidi díval, co hrál, Miranu. A některý arrowy jako docela dobrý. Ha. Občas se trefil. Peťa, já si budu kupovat botu a nějaký trefil, si ten smoke nám koupím, takže nakoupím. Nemá žádný já si zase plnout a dvě tanga. Počkej, já budu na to mít smoke i to.
Tyjo. Places everyone. No, tak na smog bude čas potom asi, abych měl nějaký věci. A teď... asi může tady to agravovat. A ještě jedna tanga bych prosil. Já si myslím, že tam toho nemůže dopadnout zase tak špatný, když to tam dobře zavardíte. Kde seš? Já to nehnu teďka, protože to je naše pořádka. No, já proti sebe teda nejspíš budu mít tajda. Jo. Mhm. Já pojedu mekáč. No asi jo, no, kdo jiný. Tak jo, no, dobře. Já jdu pipe. Ale někdo by měl jít určitě mekáč, někdo by měl jít pipe. Pipe by měl jít Elder Titan určitě. No. Ale začneš asi tranquilkou a soloringem prostě standardně, nebo záleží, no, budeš mít proti sebe na když budeš moc vyhrávat line-o. Můžu postavit. A třeba ten item vůbec nejsem zvyklý používat, ale vůbec. Já ho neumím používat spíš. No, teda na něm ty tranquilky jako moc na lidi, nevidím, ale... Ne, jako proti šitým, víš. No, tak si můžeš, jako když budeš na 1v1 line, tak si můžeš postavit trade, no. Takže to můžeš vyhrát jako na vás děti a zvolit toho druhého, ale za něho je dost těžký vyhrát na jedno lane. On je právě takový, že se blbě zavírá úplně tak, že nic nemá, ale za něj je zároveň těžký vyhrát na jedno. To mám já teda. Nejvíc těží z toho damage z toho ghostu, jo. Vlastně, a zahrál se prostě blbě zabít, tam prostě jediný co má, že vládneš ghostem a pak na ně někoho běžet a vládí, jo. Nebo až na 6 s nějakým, nevím. No a dejte si nějakou vardu dole. A jednu asi můžete dát tam. Tam chceš tu druhou? No. Já jsem? Tam někde. Ještě tu druhý tango. Já beru ku, proč prosím? Já jsem, pardon. Dej mi tango. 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 Za kurýra. Jo. Ten tango, dej mi tango. Malý kongor. Tam seš tango. Kde jsou kongor? Vyvedlo z konceptu to, že jsem ovládal kurýra a ne hrdinu. No, to je to. Bude to mě někdo jistit s tou vadu? Jistě. Líbí se ti moje čepička, kterou mám podepsanou od Alexeje Solo Berezina. Menel Dore. A počkat, proč to děláte, to nejdlejte, to nejdlejte. Takže shit, my jste neměli vůbec tu Varda nahoru, musíte si teď dát sem, že nahoře Varda. No, tak tam měly být dvě Vardy dolů tu loheru, tam nahoře nic nepotřebujem. Pokud to nám neudlá Agro, to no tak Alder se tam může chodit. Dobře, ale proč to děláte bez Vardy? Bacha. No jasně, ale já budu bez Vardy proti Trojlince, že jo? A jako buď to vychází tak, že budu bez Vardy proti Trojlince, nebo vy neuvidíte jak velkým kou, takže to vy chcete už. Tady. Mám tady hejt. Můžete něco spavnit, ty vole. To byste mohli něco spavnit z Razora. Tak. Hey. Tam musíš na nich počkat, Razora. No, teďka to musí ničit, ty vole, ten nebude vědět, vole. Já bych potřeboval nějaký bodyblock. Jako jsem... Já nemám ty boty, tak tam nedoběhnu. Veráme se snaží. No, tam. Takhle ne, ty tam už nepůjde. Ty krávo, one hit, no. Škoda. Já jsem doufal, že bych skočil před ní. Nevadí, bylo to. Až to jsme bejkli, arrow. Prostav fotku. As I thought. Not so fast. Já zase tu damage, kterou nakradu, tak on mi prostě vyndá tím. I am ready. Já nevím, skoro ne. On tu skeptru ještě. Se vyměnili teďka. Tak musel portit teda. Portil ten tight. Well and good. Tak to vyportil a mám tu skeptru. Chtějí dočnout, no, tak... No, chtějí dožnout, no. Tak by nějak budu muset přesunout. Ale tu Miranu, no asi teď nevím, přes creepy. Čeká tam co na šip. No, si čeká, že jo. Ale kámo. Mirano, jsem někam, ne, je tam. Tak teda jsem teda bude sama, jo? No, ale já
nebude mít úplně free formu, teda proti mě. Tak to je podle mě... Merana někam šla možná. No záleží, jak kdo to zahraješ. No. Aha, já jsem byl skutečný. To je tě dole už? Já si jdu pro tu random. No, já vím, samozřejmě, ale... To jsem říkal, že jsme běžet spíš nahoru. To by šlo zrovna. Mám od toho. Tady nenechám jí k týlaně jít, ale... More and better. Nech to v pohodě, jsem spektra na farbě. Já tady nemá levo, jako to. Já mám nic kací. Mirana je někde. Tady Skyver, tam Mirana chybí, no, tak bacha na šípy na midu třeba, jo. Forward. Mohla v klidu proběhnout, my jsme o tom nevěděli. Yes, indeed. Má formek klid. No to chyb. Tak já nevím, jestli já nechci teda zapadnout do lesa s tímhle tempem. No, můžeš jako. Já nevím, jak na tom budou bez tebe dole. No, tak to zkus. Rana na medu byla. Right. To tam blízko? Já byla tuž, že byla druhý šíp. Toto, no. I shift like the sands. Agreed. Bacha teda leťva, no, prostě spodek i mid, bacha na šípy. Furt byla na midu. Rightly so. Za chlubou nový Vardy. Možná by bylo fakt dobré hnedka koupit a dát něco na spodní runu, jakoby. Víme, že se bude na hejbe. To spekta tady nemá vůbec. Ani za 20 vteřin půjdu koupit. Cože? Že budu půlovat, říkám. Jo, okej. I am ready. No byla v range na stun. Pohodě. Right, thank you. Já nebudu mít boty, no. Yes. Sun King cometh. Ten kam zmizela, tady to nic neudělal. Yes, indeed. A to jsem si měl stackovat, to jsem měl prostě nechat jiná, jenom jsem měl oblendovat. Nemohu, kde ta Merana je. No, furt hází šipky. Well stated. A ještě jednou půlnu. Jo, no, okej. Okay. Potřebuji tu trojku, abych mohl začít. Granted. Agreed. Rightly so. Ty král, teď jsem dostal šípku. Tak teď nevím. Já těm nemám jak pomoct. Rambo style, first blood. Grain at a time. No jo, je to moje. Forward. Dobrá práce. Budu ukončit Vardy už? I shift like the sands. Jdu na dole. Já tam jdu, jo, bacha. Než tam tam. Jo. Skyver. Než bys to nezvládl. Je tu invis, tak já ho vezmu. Já se vezmu. Sorry. Ten Skyver to určitě někde pryč. On měl bumpy na hodě. Tak jdem. Gather my powers. Onward.
already moving. To battle. Kurva, taky chybí, no. Kurva, skurvený golemové, ach jo. Kurva, no, no, to je marnější. Umři! Ty špíno jedna, ty vole. Mrtvá Mirana, vole. Jeden. No nic, tak jako já se vyměňuju za Spectru, jako mě za... S tím, že ty máš ten první kill, takže... No taky, jako... Ty byly to zatím dvě smrti, jednou si dal první... Flam... A první dal kill, než si umřel, že jo, takže... To je určitě v pořádku. So you see. Bude sportit s Kajvratníkem. Nechci teďka rána od někud, nebo vlastně na Rusu. No, i tak by se líbila víc mě než na Zeusu. Kurva. Já tom Zeusu už bych možná zapalil. Zeus je dole. Tak která je dole? Tak to je někdo. Asi jo. Jí rozjíždět? No, to je to asi nám pořád. Lézní, vole. Oni zrovna by zabili Razera. Ten hejst, takže... Fajé. Ahoj, kurva. Botlý bounty. A jde dolů. Well stated. A? Na mid spot. I am ready. A bacha, na midu byla i ta Mirana. Musím asi nějak zarotovat doma. Nebo? A můžko, a můžu někam dojít teďka. Ale nemám co dělat proti Skyvretovi. To je nějak pokokot někam. Jdu něco pušnout se mnou. Jo. Odportil, odportila Spectra. No, no tak já jdu zase zpátky, no, jdu jít tam ničit. Hrozně furt portí sama tam. Bacha, bacha, dneska je vrata, jo? A ví o tobě, mimochodem. So much for the Radiant's courier, poor little fella. Help. Yes, indeed. Blasphemy! Against me. Your mid tower is the better buy. At last. The other fellows lost a mid tower. Oh, he's on courier. Barrel. A víc jste se tam zmiňovali, které. A půl dva partil dolů. Nemá revič, já bych tam klidně... Klidně nějak šel. Já už spíš za vám, ale ono, že to nemá smysl. To skočila dobře, no. Tak je tam někde? Jo, vzadu. Got in himmel. Tony. Ah, to vrátím na mě. Your mid tower needs a little help. Co ten tamhle? Ta Spectra nějak. Ah, blink dagger. Já střím do portu. Pojvrat tady. Your mid tower ain't doing too well. Rano, ty tam jde. This ought to be good. Petra? Ten lošek by se mohl nějak pomalu tlačit.
Tam zmizel Fomidon? Jo, to je mrtvá. Haha, what is happening? Dostávaj bíl. Tak páči mamet? I'll take your tribute. Yes, indeed. I am ready. Tak, ok, Rošana a vrch. Někde už běžte na vrch, podle mě Rošana dáme... Já Venga, podle mě Rošana už dáme, takže klidně pojďte někdo s náma ještě. Počkej s tím vrškem, jo, Safire? A tak jako, tady jdu prostě otravovat, nebo jako já tam nejdu nějaký zkus dělat velkýho. Já vím, ale já myslím, že bysme jí měli spavit. Yes. Okay, no. Já tady budu. A sem stejně musí dojít, no, ale co chce dělat jiný, než. No, pušu tu věž. No, pojďte. Jip. Pušu. Ty vole, jsme hrozně mrtví. Yep, teda tam věděl jasno. I have nothing else to offer. Věž? Můžeme to bránit? A kolika jste tu nechali? No, já nemám jak, kurva, já potřebuji kdo v tom. Kolik máme zrošan? Půlku? 10 sekund. Nebo kým mohl nechat, co? Sorry. Dobrý, oni toho rošana najdou, oni na to nemají. Of course. Něco vyplatilo. Nemáš na centry, nejsem Sand Kingem. Já bych teďka chtěl koupit mana boty, upřímně. Meneldor, myslí to upřímně. Cože? Že to myslíš upřímně, to už jsem jednou slyšel. Prázdná a falešná hesla. A falešná? Slovíčka. Pěkně to asi vám. Nepravdy. Dobře. Yes. Válí se tam Regan, jo? Old Rose won't be coming back for a while. 14-18. Tak to půjď spodek asi. May the desert bear you. Well and good. Našku, co říkáš na to, že postavím Shivu? Ale už máš tu pipe? Mám, no pipe, no, možná bych možná dostavit tu pipe. Shivu můžeš, no. No, pipe už mám. Spíš bych ti řekl, že vidíš, jakoby ten armor z Shivy bys ocenil nějaký HPčka, možná i ten nájdanej. Jo, no, já si myslím, že HPčka jsem nějaký, no. Teďka už máš něco, buď něco na escape, alebo nějakou... Ne, pojď, já jsem chtěla tam, to mají vizi, to rušila už. Jestli máš šát na Aghanem, tak si kup Aghanem, protože... Já myslím, že ten armor by byl tak podstatný teďka. Granted. Nějakou vizi, nevím, jo, takhle dokonce jsem. Have fun trying to bust down radiant structures now. Mají účko odminány. A máme nějaký dotaz? Nemáme, tak nemám. Takže prostě my čekáme. No já jsem se ptala, jsem na nějakou předtím. Já teď už můžu. Oh, hola, tady jsou. Tak to bude dělat drevi. Ale kopí. OK. A vluče. Ježiši Kriste, neříkal se, že se tohle nebude používat jenom pokud... Že se to bude používat jenom když já něco feednu. Viděl jsem špatný epicentrum, ty vole. Jaký špatný epicentrum, ty vole? Rozvolám z toho rovka. Nebo něco, co mám pokud. The time has come. The other fella's bottom tower's done for. That ought to put a scare in him. The only mystery is how you lasted so long. I
No máš, máme AI, že jsi tam. To jsem tady měl rak, se s ním dneska si zarazit. The other fellas will have to do without their bottom rags. Nothing next to ours. No, se najde. Já jsem jim špatně přijel. Nějaký OPUčko? The other fellow's bottom racks is finished. Think they get the picture? Okay, I'll go off the spot. Já jsem podle mě mohl vystunovat, Sofíre. Máš to takový, že můžeš stunovat i když kástíš? Jo, i když to srazí, jo, jo, samozřejmě. No a hlavně, když už ho kástíš, jako když i když jde tam. Dole je DDčko. Jo, dobro. Já nevím, jestli takhle mezi ně skočím. Asi ne, že. Ne, dobře, už potřebujeme takhle pušnout stejně a další stejně. Dobrý, já jdu nějak pušovat ten vršek. To je dědečko, farma. Pero. Co si říkal Meldore, je tam farma? Ne. Ti reportu. Nedělej si nic, protože jdeme se reportovat lidi do toho, že ti někdo krade farmu. Ne, tam Kela. What? No tak ty jsi mě hrozil tím samým minulý seš. A, možná. Takže co se týká mongoloidů, tak ty jsi měl rozhodně na žebříčku nad Sing Singem. Ne, fuck off. Ha! Loot! Jouza! Galaker. Já bych tam skočil na něco. Mám volil sedmičko. Ne, došla mi barva. Well and good. Cože? Takhle? Cože, takhle? To bych náhodou asi dáme teďka, až tam přijde ona. Já ho tam už nevím. Cože, sentry varda? No. No ano, protože jsem už tam čekala toho přece. Co si děláš srandu? Ne, ne. Jo, ale on je trifl. Kámo. Tohle bylo strašně malé. Oh shit. Jaká runa? Bylo tak strašně špatný tohle. Ty máš víc štěstí než jeho jsou. Kámo, ale to bylo opravdu... To bylo každý druhý své, to ten druhý pát takhle. Ale polib mi prdel. Ve chvíli, kdy se objevil, jsem to začal pumpat, jen tak, aby prostě doběh na range, tak abych nebyl v range toho. Flotečka, Tida. Potřebujeme dát další Roshana a ukončit to toho. Ne, okay. Na to, aby jsme hrali moc toho. Mám zabít mi radu, ty vole. Easy, protože nejsem lempl. Není tam. Yes, indeed. Víš, jak jsi dělal to videjko o tom, jak se chvíli hraje Storm Spirita? Co takhle špásil na videjko o tom, jak dáváš epicentrum? Ale kamo, ty vole, teď to... Nám to tam devadu na kopečku. No, já bych zvolil možná spíš nějakou melodii nějakou umíráčku, popravdě. Ale hele, Zeus! Mrtvej Zeus! Mrtvej Zeus! Jdem ho? Ježiši, zase to tam všichni umřem. To je to pár dobrá pár. Proč mu jít dole? Máš to se ležerně, tu věc, na kterou jsem chtěl dát. Kámo! Tady máš manu, vole.
as I thought. To je šerně tušnou. Jde mi nějak dozad hrozně. Pojďme reporti. Reportil, what the fuck? No! Píč, já zrovna nemám sůl. On přišel sem, místo aby dal vadu, tak reportil jsem a pak jsem znovu přišel a nechal se zabít. To bylo dobré. Věci, které se občas kláhají. Nevím, že jsem musel mát za to, že je Slovák. Náš mladíček Kill je vlastně jediný nenarozený v Československu, že? A. Jo, ne? Jo? Mám to. Já nevím, to bylo strašně dostaná, to? To jo, no. Vy mi vůbec nedáváte možnost dát epicentra. A Mirana má jenom mana boty. No tam Mirana. Spektra toho Kimus nemá, nebo jo? Ne, to má, to má ten guard. A... No, to je Spektra. Jsou kafí. Nesmíte se Spektra, jednou můžete být v pozici jako já, no. Rožu, je tam. Rož tam. Je tam double damage. Ohrožená Spektry. Já už jsem o něj vardila. To připravila. Jdeme ho zabít teda? Je naši? Asi jo. Mám bez toho toho se nezabijem totiž. Nevím. Tam ten double damage, pamět tam něco novýho. Dělej. Aaaa, to měl dobré. Možná je venu to nájdeš. Dobře! Mám ho! Jdeme na to! Tudududu. Report! Ty nejsmrtelnější Sand King teďka, ty vole. Podívejte jak... Já tady dám umře, vole. Ty vole, že by se mě tohle stalo někdy, když hraju Shadow Fiend, vole, nikdy, vole, my jsme stali na posraného Sand Kinga, vole. No tak a k čemu je mi to dobrý, jako k čemu mi ne, to ne, je? Vole. Čemu? Bych mohl ten sensorum, co mě hraje, od toho piku vypnout. Jsem tady, Peťo. Do prdele. Já mám přijel pomoc. No, teďka... Ty vršek ještě napušujeme, než tam půjde. 4 kila do toho, do tý šivy. No, víc na vršku máme ty centra, tohle to centra ještě. Nevidí na nás, kdyby vás to zjistil. No, my nevidíme na ně, takže bych se nebál říct, že jsou možná vena na ulti. A tady no, máme vardy, takže fucking easy. Že jsme mohli mít jedno tady. Tohle podezřelý, že tady jako nedefoil. Ale, jedna nula pro mě? Já jsem si to přerušil sám! Bože, já jsem špatný. Ej, pomoc! Je to si děláš prdě, ty vole. Dobře, Kerry. Dobrá práce, Kerry. Jsem si přerušil lůčko sám, mimo, nebo... Videj, to si říkal? Zase nebyl, lůčko, ten Kinga? Nebylo. Ty vole, my si nezasloužíme vyhrát normálně. Ale tak, ale ne tak jako pro mě, ale proti tomuhle, line-upu. Je opravdu pro mě těžký dát lůčko a blink. Můj blink negr se snaží, co to jde, ale... The other fellow's top ranks is done for. That did it for the other fellow's top ranks. Já mám mučko za štěná. Si štípete, ne? No. I ty vole, to jsou mega creepy. Nothing left of the other fellow's mid tower. Ježiš, ten je mrtvej, ty vole. No, to jsem si však. Jsem si z něho přesně nula damage. Díky, Jonáši. Přicházím, můžeme začít. Přicházím, můžeme jít epicentrum, jo?
That's a twofer. The other felt the dire one. Looks like we got a case to make it creep. Ne, ty já jsem tyhle podlový době v plusu, ty vole. Není za ní na tom, že on stále nejvíc smrtí, ty vole. Jako vždycky. Šmena.